Říká, to je strašně nebezpečný stroj, tak to zkusíme párkrát stisknout, protože možná, že tím, jakože je to napsané nebezpečný, tak jako ten stroj je nebezpečný, to třeba to bude víc ekologické, a když to mačka, tak to jakby reálně skoro vůbec nic nedělá. Jmenuji Adam Main. Já vás vítám u další epizody ze série The Sims 4 ekobydlení. Možná se tomu budete divit, ale David bydlí s Jane. Ne, nemyslím, že se přestěhovali někde do města, do nějakého pěkného bytu. David se nastěhoval přímo tady a přímo zde na tuhletu skládku. Jo, to je skládka. Dobře mi, tohle je úplná skládka. Tak. Proč to se dozvíme za malý okamžik? Já vám jenom řeknu, že pokud se vám tato epizoda bude líbit, prosím, hoďte mi do like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru. Co tady teda David dělá? No, co se teda stalo přesně, to vám hned teďkom prozradím. Stalo se to, že David vlastně dostal za úkol dohlížet na celý plán přestavby tohle komunitního centra, tedy aktuálně pouze skládky. Jo, tohle je jenom skládka. Takže dostal plán za úkol tedy kompletně tohleto předělat a samozřejmě se musí řídit tím, co si obyvatele tohoto sousedství vyberou. Nicméně, jak vidíte, David šel a přesvědčoval Jane pro to, aby opravdu hlasovala tedy pro ten moderní rozvoj. My se můžeme podívat. Doufejme, když se... Já vím, že máš strašně hlad, je strašně špatně. Podíváme se. Zatím to vyhrává, máme 9 bodů. To je úplně úžasný teda, musím říct, že opravdu jo. A doufejme, že budete takhle i dále pokračovat. Pár změn došlo i v... Co vy jste děláte všichni? K pár změnám došlo i v našem domě, pokud všimnete. Jane se také párkrát potápila pro nějaké odpadky a máme tady, pozor, starou televizi. Jo, starou televizi. Máme tady taky postel, kterou někde vyhrabala. A tuhle tu jednoduškou postel tu si koupil David, aby tady měl kde přespávat. Jane se musí okamžitě vrátit zpátky domů, protože potřebuje sakra rychle na záchod a poté by mohla si dát sprchu plnou páry. A Jane bude mít nebo David bude mít s Jane ještě pořádný velký rozhovor. Přichávám, že s Mikem Pierce má ti píše, ok. Prý budeš... Oh no. Oh fáš, tak to vytři si. No jo, no, prostě stalo se. Jo, jsi tuhle trochu vlastně hloubavou sprchu a pak by si mohla sejít dolů a dát si, víš co, ne, David ti něco uvaří, on se tam baví s nějakými lidmi a on je paranoidní, o čem to mluví, paranoidnost, on nemá moc takhle jakoby rád přímo setkávání se s lidmi, což je docela paradox, jo, když jsme to, co vlastně dělám. Tak, co bychom mohli udělat na, tady bez rozvodu, můžeme udělat rečtovou polevku, to jsme už dělali, popcorn ze cvrčku, dáme cvrčky, ani nebo na špejly, tak můžeme, když takhle uvařit, uděláme normálně něco pořádného. A mohli bychom třeba dát chléb mrtvý fazole s párkem? Nějé. Bych to pro mě něco pořádného, tyjo, podávat večeři. Tak nejdu dělat zeleninové knedlíky. Jak vidíte, s tím úplně třísknul s tou lednicí. A já opravdu takový naštvaný, jakým způsobem tady Jane žije, protože samozřejmě veškerou svou energii na tomto pozemku bez rozvodu využívá skrze ten generátor vody, který samozřejmě vypouští splodiny do ovzduště, vidíte. A stejně takhle ten generátor, který úplně stejně opět vypouští splodiny. A tak je tahle zátěž, dívejte na to, zátěž životního prostředí průmyslová je opravdu extrémně průmyslová. Průmyslová mašinérie pracuje na plné obrátky. No, a takhle se rozhodl, že tady trochu tomu pomůže a pořídil tady Jane nahoru tuto elektrickou turbínu, která by měla obecně pro tohleto sousedství vyrábět čistou elektřinu a to nejen, jak říkám, pro
ten pozemek, ale samozřejmě, když se podíváme informace o účtech, tak tu energii můžeme také prodávat, můžeme prodat hned teďkom, zase jsme měli 4 simlon, takže vracíme i čistou energii zpátky do sítě, což je hodně důležité, pokud takto tvoříte doma energii a tohle je popravdě úplně běžná věc, tohle není, a už mi vyžiju všechno vodu, dobře, tohle popravdě není nic divného, takhle to normálně reálně funguje. Tak, ty si máš taky nelíkotové, tak si pojď také vzít porci. A nakonec půjdeš spát do téhleté své nové úžasné postele a ty si vezmeš samozřejmě tady tuto postel, že si možná odskočíš na záchod, až dojíš ty knedlíky. Ne, dojíš ty knedlíky ti říkám, snít zlaninové knedlíky a použít a teďkom spát, tak. Jak jsem již říkal, on co hnusné, kvalita mizerná, smůla no, žádný kuchař to není. Jo, to jsem ale ještě chtěl zmínit, je vlastně to, že on se kdyby tak na chvíli přestěhoval, proto říkám, aby mohl na to dohlížet, aby na to mohl dohlížet velice zblízka, aby to všechno proběhlo v pořádku. Mám pocit, že to rozhodnutí padne v pondělí, takže máme ještě stále 2 dny a je na nás, abychom přesvědčili sousedy, aby to opravdu chtěli, protože samozřejmě to souvisí s tím, co ti sousedé vyberou. Pokud vyberou něco jiného, tak to bude opravdu, nebude to nic dobrého, takhle to řeknu. Voda z místního udržitelného zdroje. Používání vody na pozemku bez rozvodu. Využívání dešťové vody, která nebyla vyčištěna ani otestována, se může způsobit trochu nebezpečně, ale semínka Jane dává přednost udržitelnému chování a nižším účtům za vodné a stočné. Oh, vodné a stočné, ty vogo, to je tak drahé. vlastní zkušenost. Tak, a necháme je vyspat. A zítra se na to podíváme, co tam bylo dál. A ne, máme noc a dívejte na to. Někde tady máme útočiště upíru, hned do píru. Celé okřídelné hejno míří přímo na simíka David, kež by byl trochu lepší v kondici, nebo se měl návrat na plazmové netopíry, aby odvedla pozornost, že má smůlu. Já mu doufám, že ten netopíř jen trochu jobnou a poletí zase dál. Jobliho, útok plazmových netopírů, no takže smůla. Takhle to prostě vypadá, když žijete na pozemku s nedostatkem z čeho. Začalo nám léto, když se podívám, co to je, někoho známe. To je Dylan Diaz, jasně, Dylana známe. Co jsem ale chtěl říct, je to, že začalo nám léto, máme první den ze 14, dneska je teplo a když se děláme na předpověď počasí, tak tady máme horko, trochu vítr, ale jinak samé horuco, ale žádné, znovu nepřichází žádné šílené vlny veder. Které třeba dneska zrovna jsou tady u nás, ale třeba má přijít teda ochlazení, takže oh well, si to neužijeme pořádně. Tak, ty se potřebuješ fabrikovat, což je docela problém, protože jsem říkal, že vlastně fabrikování, můžu to říct, my máme prostě dílu a kousku, a tak to nám nezbývá nic jiného, než samozřejmě vyrazit na skládku. Ty nám tady hezky zaléváš, to je pěkné od tebe. Samozřejmě musím vyrazit někam a vytřídit recyklovatelný odpad, vytřívat kompostovatelný a pokud se zbavit se švábu. Oh fuck. A pak se budeme množit pro poklad? Mám nějaké šváby? A je pravda, že nějací tady dnes kolem byli, ale OK. Dobrý vědět. Asi zbere to kolo, že super. Víte na tom, jak na tom kole vypadá úplně ready na všechno, co ho dneska čeká. Fakt šváby tady jsou, to je odporný, to je vážně ohavné. Mám tady svoji náladovku určitě. Frustrace zamoření, jen několik málo okay. Jen několik málo stvoření dokáže přežít jednou apokalypsu, takže ti to šváby snadno odolali pokusům semínky Jane o vyhnání. Nože dál pro poklad potřebujeme, nesme černé barvivo, takže to nám použijeme skvěle na svíčky opět. Ještě dál pro poklad. Další kolo jsme našli, tak to bychom mohli třeba dát Davidovi. Nějaké dětské čmáranice, tak to můžeme recyklovat. Další nějakou měsíční růži to můžeme taky recyklovat. A to je všechno, co tam máme. A tak můžeme skočit ještě tady a cestovat sem. Zkusíme tam cestovat právě s Davidem, on se tam třeba může zeptat Simíku, co si tak představuje na tomto místě a dál s ním pobavit. Tak dívá se tady na tohle, zároveň mu dokázal splnit nějaký milník, ani nevím co pořádně, ale je to něco společně s tím jeho eko-inovátor. Podíváme se, co to vlastně je, eko-inovátor. No si mi chce vytvořit lepší a zelenější komunitu, chce prodat elektřinu nebo vodu, aby ušetřil na platbách, to můžeme udělat jinak, přijdeme domů. Ale my se chceme tady pobavit se Simíky ohledně ekologie a to už je to ten, jo, že to používá někdo. Myslím, že nějaké kusy nám přibyly, když nemá nic z čeho. Dobrý den, udělat rozhovor o službách, to bychom mohli. Přesvědčit podpoře plánu a my ji přesvědčíme, aby hlasovala pro
tvůrčí prostor, super. Tak, to uděláme takhle, načneme vyrábět o městském plánování a pak můžeme třeba přesvědčit, jo, no, necháme to zatím takhle. A ty by si mohla teda jít, o, tam nic není. Kontejner je prázdný, doprčíc. Na osmínku Zuzana neudělá otázka ani techniky vedení dialogu Simík a David, velký dojem. Simík David tak teď děví, teď s jistotou jeví. Simík David teď tak teď s jistotou ví, že mu prý do toho nic není, dobře. My bychom mohli tady něco recyklovat, tak budeme tohle kompost, recyklovatelný kolo, ne, kolo předáme. Tohle můžeme recyklovat, co ve kostky taky necháme. A máme plno barev, což je úplně úžasné, že máme tolik barev, to mě fakt těší, jako. Tak, pojď si něco recyklovat, doufám, že budeme... Už hlasuje? Ona hlasovala? Dobrý, podíváme se na to. Hlasovat do projekty veřejného prostoru, ať se dívíme, kolik toho tam máme. Prezentovat koncept žádný nemůžeme, což je škoda. Tvůrčí prostor má, ty vogo, 16 hlasů. Tyjo, tak jde vidět, že opravdu místní simici chtějí tady vytvořit něco, co by, kdyby mohli tvořit. A to je strašně dobré vědět, takže mám pocit, že už to máme celkem vyhrané. Říkám, konec je až v pondělí po 18, ale budeme to stále kontrolovat a následně uvidíme, jestli z toho něco vyjde a si dělám, že tady ještě něco můžeme jakby dělat, ale ne, to je asi tak všechno, varovat ohledně bezpečnosti postele, cože? Nevím, co to znamená, popravdě, příliš moc. Máme tady mentally planning, David is always planning their next move, jakože plánuje hodně a je podpořen. Okud blíže k proměně světa v lepší místo, tak to je super. Udělat rozhovor, to jsme taky udělali, takže máme hotovo, takže dobrá, co je všechno hotové, mám přesně 24 hodin. Perfektní, jako daří se nám to zatím. Tak, ty znáš nadšení z rozebírání, to jsme rádi. Mohla bys jít možná se zaregistrovat. Mohla by se zaregistrovat, protože tady je, mám pocit, nová práce na volné noze, pokud se teda nemýlím. A je to simíkovská samovýroba. Zatím teda to necháme takhle, nebudeme to dělat se delehy, ok. A my tady můžeme něco vytvořit, kobercová lítost, ale zatím nic moc nemůžeme, ale máme svíčky třeba, proč dělat svíčky? Fabrikace na 10. úrovni, no do prčic. To je škoda, strašně hodně ve vzduchu je láska, tady svíčky za 400. Mluvit s klientem, vytvořit pomocí výrobní svíček válcovité svíčky 3 a odeslat dokončenou, tak to bychom mohli. To bychom mohli jenom skočit domů a jdeme na to. Necháme tady Davida, ať dál probírá se Simíky, tam to ještě přijde. Ohledně tady tohle místa a my se na to vrhnout, jo, přímo. A pořád ještě kontejner, možná bychom tady se ten je prázdný, OK. Jdeme to zpátky, dráme domů. Jsme doma, ty si nepouštějí televizi. Naopak se nahoru a my potřebujeme, že musíme mluvit s klientem, to uděláme jak. Pomocí počítače si pohovořce, aha, takže jo, potřebujeme počítač. Počítači tam máme, paradoxně je dokonce funkční, jsem si všiml. Nicméně nemáme stůl pro něj, já doufám, že nám na to vyjdou prachy, jako protože je nějaký docela problém. Houfáš. Dobře, 150, ten je nejlevnější tenhle, tak tady odáme. Ha, stovka. Šitle, fajn, tak tohle je vážně setup. Já nevím co, tyjo. Dobře, tak jo, mám mluvit s klientem, tak jdem na to. Kariéra? Ne, na volné noze, mluvit s klientem. Já to tebe uklidím, jdi prosím tě, ty jdi radši dělat to, co máš dělat. Tak, myslí na svého bratra, tak mě zajímalo, co bratr dělá. A následně bychom tady mohli skočit sem nahoru a vytvořit svíčky, válcovité. Můžeme dělat třeba nějaké lepší. A můžeme dělat ponurá válcovité. Ve vzduchu je láska, uděláme ponurou. Jo, dobře. Pak chceme dělat třeba černou, a ono se to vždycky cancelne. Vždycky můžeme dělat jednu v jeden čas. Dobře, tak to je docela zajímavé. Tak, máme to hotové. Odezdání je ve čtvrtek. Že máme na to hlabaději času. Můžeme pak klidně dát svíčky zprodávat. Nemluvá to, tvoření těch svíček trvá docela dlouho. Přitom Alice, což je kamarádka, I just send you some money, I thought you could use it. 6 simon, tak to je vážně divný, tyjo. To jsem nečekal, že něco takového dostaneme, ale ani neznám důvod, proč bychom něco takového měli dostat. Tyjo, i ta výroba svíček trvá strašně dlouho a vždycky je ta animace strašně zabagovaná. Dívejte na to, ona stojí na místě. Takhle jo, ze strany na stranu. A reálně pak ta svíčka je hotová a vůbec nic jiného nedělá. A je to.
My tak dosáhli jsme páté úrovně dovednosti fabrikace. Semínka Jenny může vyfabrikovat, vyrábět svěcovací světlo, pomocí výrobných svíček může vyrábět hranaté svíčky. Tak, dostali jsme první svíčku z formy a nejspíš na dopisování to bych nedělal, protože vlastně zvoní u dveří, víš? Klepe na dveře a je to Carter. Je to Carter a z nějakého důvodu je tady. Říkám, z nějakého důvodu je tady. Moc nechápu proč. Oni se objali, víte na to. A proč se objali? Co se vlastně stalo? Jestli víte, v minulé epizodě dostala Jane SMSku od Cartera se slovy, že ho mrzí. To, co se vlastně stalo, jakože to bylo takové, oni se jakby rozuměli, alebo přesto měli nějaké mínusko nad sebou. Když ten tu předešlou noc spolu byli, ten den lásky, a Carter se za to omlouvá, říká, že je krátce po rozchodu se svou holkou a že jí měl strašně moc rád a no, jakože to prostě jak dopadlo to, jak to dopadlo, že se privrátila ke svému ex, dobře. Že tam i takové věci se v našem životě bohužel dějou a že z toho prostě ještě není tak nějak moc v pořádku a že se tam prostě omlouvá a takže se teďkom objímají, říkají si prostě hej, to je v pohodě, však jako nic nemusí mezi námi být, můžeme se jenom bavit, dívejte na to. Dělají se sebe srandu, baví se prostě, dobří kámoši nakonec, takže jsem rád, že i tak to nějakým způsobem vyřešili a že nakonec to tak by vyšlo najevo, protože jakby cokoliv takhle tajit už na začátku něčeho, co by vůbec mohlo vzniknout, nějaké vztahu, tak jako, hele, vyřešil jsem loterii, získal jsem nějaké peníze, tady je máš. 27 simulánů, oh shit, ok. Za mě hodně peněz dáváme nějakým způsobem. Jo, dobře, gratuluji k novému místu, jestli se tam bude dařit. Nevím, jestli si myslí, že jsme se přestěhovali do města, nebo co se děje, že nám teď tak psala. Co to to dělá, David? No, David si nějak extra moc s Carterem dvakrát moc nesedí. A to protože, jak říkám, oba dva dělají ve stejném branži, nicméně zatímco tady David jde tou zelenou cestou, tak naopak Carter je takový hodně urbanista ve stylu industrializace, ve směru industrializace a prostě si moc nesedí. Ty by si mohla i tady dělat další svíčky, mohli bychom udělat další válcovitou, tentokrát uděláme jenom obyčejnou bílou, protože i bílá je pěkná, buďme upřímní. No a ty bohužel si byl vyhnán, Jane, aby si opět zapnul vodu a elektřinu, abychom mohli dále používat, co jim máme, on z toho není nadšený, on z toho vůbec není nadšený, naopak, dost to stere, že musí tady takhle to používat. A zapíná to a vypadá na to, je tady nějaké tlačítko nebezpečí. Myslím, že to bude tlačítko s nápisem nebezpečí. Říká, to je strašně nebezpečný stroj, tak to zkusíme párkrát stisknout, protože možná, že tím, jakože je to napsané nebezpečí, tak jako ten stroj je nebezpečný, to třeba to bude víc ekologické, a když to mačka, tak to jakby reálně skoro vůbec nic nedělá. A dostal ráno. Dostal tak maximálně ráno. Má tady super nabitý, kde si mi kdyby teď úplně strší elektřinu, ale zároveň má pořádný šok. Opravdu pořádný šok. Do toho se ještě samozřejmě, jak říkám, nepohodlo zdej s Carterem. A tyhle ty podívejte na to. Se normálně porvali tady. Ne, opravdu tyhle ty dva si nějak extrémně moc nesedí. Fajn. Takže teď ještě pomlácený. Protože Carter samozřejmě vyhrál, přizem být atletický typ. Byl kichnutý elektřinou a to je pro něho opravdu dneska dobrý den, si tak říkám. Carter a David už toho mají dost. Teď jsou vysloveně nepřáteli. Ekologie je nebezpečné odvětví. A i tohle se může stát. Carter odchází. Jane to nechápe, dělá tady něco k jídlu, vydělá to z okna, jak se tam hádají. Úplně
já tady pod něco máš, ty takový hajzl, tyjo, nevěřím prostě, my jsme se probavili teď o tom, jak tady to chcem předělat a on tady z toho chce udělat továrnu normálně, jako rozumíš tomu? A ten se tak jako říká se jako, proč ne, to by bylo docela fajn, a jako, co prostě souhlasí, říká, ježiman, to by bylo strašné, to by bylo strašné. By prostě byl něco aspoň, jakoby jo, třeba městská zahrada, nebo ten tvůrčí prostor, když jasně, zahrada by byla lepší, jo. A David opravdu by nerád, aby tady tohoto místo bylo ještě víc industrializováno, ale tak můžete vidět, že průmyslová zátěž nám stále roste. Není to dobrý, lidi, není to dobrý. Tohle byl docela zajímavý večer. Já nicméně pošlu Simíke, aby ještě předtím, než půjdu spát, abyste vytvořila tu poslední svíčku. Abychom mohli tu zakázku dále dokončit. Dobré, už to nejde, už si stejně plná. Tak máme to hotovo a nyní máme odeslanou práci poslat. Vytvoříte požadavek všemi inventáře. Potřebujeme pošlete klientovi ke schválení, stačí na ně kliknout a si mě koským tváří a můžete použít také počítač. Můžete na něj kliknout, tak to úplně stačí, ok, tak máme to tady. Poslal klientovi ke schválení, schváleno. Dostali jsme tu prachy, večer pro zamilované byl velkým hitem, svíčky od vás navodili dokonalou náladu, no to jsme velice rádi. Dnešní den končíme opět večer a i když tenhle ten díl byl docela zajímavý, už jsem teďkom zvědavý, jak to bude pokračovat dále, máme tady dva nepřátelé a možná dva přátelé nové. Je to strašně divné, když se bavíte s někým, kdo váš dobrý kamarád ho nesnáží. No je to zamotané, sami jste to dneska viděli, já to nebudu dál už rozebírat, protože na to nás čeká samozřejmě další epizoda, abychom to nějakým způsobem dále rozebrali. Nezapomeňte, pokud se vám epizoda líbila, prosím, hoďte mi dolů like, napište komentář, nebo se přihlaste k odběru, já se na vás těším další dílu nebo epizody, jak to nazýváme, nazýváme to jak chceme, popravdě. Mějte se pěkně, krásné prázdniny, krásné léto, sůl.